mám takový pocit, že je tam nějaký skinhead a něco klasa. To bude buď pivo, anebo energetika. Nevím. S jedním borcem, jo? Aha, a kde je? No, běží na fotbalový hřiště. OK, budu tam, tak zdar. Tak zdar! Ježi, vole, kam šel? Vole. Ah, tady mám čaj! Počem, vole! Počem! Kdo je? Vole, já Oh, yeah, I just found them, but... A fire!